má to tady tenhle klasický Molten, nebo teďka se ukázali na trhu Campy, podobné tady tyhle, já nevím, jak bych to nazval. To je Molitan, takže Molitan nějaký, podobné vyrábí i Select. Takže jsou různé variace, modifikace tady těchto míčů, které se dají na tu miniházenou používat. Já teda okamžitě si vezmu kluky, hned začnu nějaké průpravné cvičení s nima dělat. Bude to od těch základních, od těch jednoduchých honíček, po ty nějaké násobné honíčky přes ocáskovou. Potom tam bude, mám tady připravené kužely, takže tam bude nějaké vyrážení kuželů. Potom tam bude nějaký fotbal ruka noha a potom vám ukážu takový zvláštní fotbal, který my jsme dělali na soustředění s klukama, když si vyzujou botu a botu si dají na ruku a hrajou tou botou na ruce třeba fotbal. Ta miniházená, ty průpravné hry pro tu miniházenou jsou hlavně založené na tom, že každý má svého hráče, protože já jsem přivrženec toho, že miniházená se má hrát na osobní obranu a ne na žádnou zónu. Tak jak někde vidím na některých turnajích, že se hraje zónově, tak to je hrozně velká chyba. A je to podle mě krok zpátky v tom progresu, který tady miniházená a ta čtvrkoházená měla poslední dobou. A myslím si, že vy, co jste z Liberce a co jste tady z tohohle místního klubu, tak nemá cenu vám představovat projekty a věci, které byly do současné doby prezentovány Českým svazem házené na ten vzestup té miniházené na školách. Ať jsou školní ligy, ať jsou kroužky miniházené, ať jsou různí trenéři, kteří tady tohle chodí přednášet. A já myslím, že tady tohle nemá cenu představovat tady a říkat, protože to všichni znáte. A já teda přejdu na praktické věci. Já teda poprosím kluky, kdyby si zatím udělali jenom dvojice. Budeme hrát teda do toho miniházenkářského hřiště. Budeme hrát na to miniházenkářského hřiště, který má bránky, má tady ohraničení, jo? Zatím bez míčů, kluci. Děláme úplně klasickou honičku, začneme tím. Předpokládám, že jsou roztažení, předpokládám, že jsou trošku zahřáni.